Já si na Vánoce nedělala chameleona, ty mu říkají Alfred. Akorát tam nebyla nějaký pořádný osvětlení, bylo tam akorát nějaký květináč na denní světlo. Tak jsme vymysleli, že tam dáme takovouhle 14W zářivku, která je přímo na to určená. Akorát samozřejmě na to nebyly žádný žáky, které by se sem vlezly, tak jsem vymyslel takovýhle držák na zářivku. Je to ze 3 dílů. A jsem akorát musel koupit takový ty packy, který drží vlastně tu zářivku, jak to otočit, aby to tam drželo. Vymyslel jsem to vlastně před řadníkem, tady takovýmhle. Vlastně je to akorát v tom terárku nalepený na černý silikon. Je drží. Je to vytisknutý z PETGčka, už to tam máme několik týdnů. Nic se nekroutí. Zářivka sice hřeje, ale to PETGčko je celkem odolný. Je paráda, je to ze 3 dílů. Je vlastně jeden, druhý, třetí. Je to udělaný, vlastně spojený takým trouhelníkem, je to slepený sekonovým lepidlem. Pak jsem ještě musel myslet nějakou krabičku, protože tady bylo, tady vlastně jak je to světlo, to je to výhřevný. To se říká výhřevná koule, nebo jak se to, to není žárovka, je to výhřevná koule. Že tady byly kontakty, aby to nějak vypadalo, sice mi ta krabička trošku utekla na desce, tak je to takový fujky, ale funguje to. Pak jsem ještě musel vymyslet tady takovýhle průchodky, že to je jenom vyřezaný vlastně v tom hliníkovém plechu a on se to odíralo, tak jsem tam prostě udělal takové průchodky, které dáte ze spodu z vrchu a nám to takhle zacvaknete. Je to taky slepený prostě sekundovým lepidlem. Žádná věda, jednoduchá věc prostě. Je tam natěsno. Je pravda, že tady, jak mám ty dráty, tak jsem to mohl udělat jakože trošku s rezervou, ale mám to tam prostě natěsno. No. Jako funguje to. A tady jsem to zalil silikonem ty dráty, protože někde jsem to tam ohnul. Ta bužírka, co chrání ten drát, tak se ho trošku oddělala, ale dobrý, jako drží to, funguje to, moc to nehřeje, měl jsem strach, že tady ten předřadník bude hřát víc, nehřeje, jsem na to udělal vlastně ty průduchy, aby to tam aspoň trošku větralo, zatím to funguje, zatím je to dobrý.